Dobrý den, dámy. Rád vás zase vidím. Dnes bych chtěl probrat vaše vztahy v hejnu. Všiml jsem si, že mezi vámi panuje napětí. Jedna si prý myslí, že ta druhá dostává víc zrní a třetí jí kvůli tomu včera klovala. To není dobré, dámy. Tady bychom měli zkusit víc empatie. Tak. Každá trochu a všechny stejně. Uvidíme se zase příště a doufám, že tentokrát to bude už bez klování. Hezký den, dámy.